důležitá věc. Je tady pan Odvárka. Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michal David. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste, takhle jste si poklepával jako... Jakože srdkař. Já myslel, že jste chtěl ukázat, že máte ten kapesníček. Ne, ten je tam na furt. Já od bandy ho nemám takový. No, ale to nevadí. Tohle je důležitý, no. Máte výročí. No tak samozřejmě, tak jako já jsem vám přines dárek. To jste hodnej. O tom věnování vevnitř. Jo, děkuji že moc krát. Byl bych špatný obchodník, kdybych si neudělal reklamu na svoje album tady. Ano. V tom nejlepším talk show, která ano. Tady vůbec je, že jo. Takže to je pro vás. Ale vy jste byl vždycky dobrý obchodník, což nemyslím hanlivě, na to upozorňuji, protože některý lidi v Česku považují, že obchodník je podvodník. Že to jenom koupí a někde to koupí a ale dráž prodá. To, co děláme, děláme, to se mu, tomu se říká show business, jo? No, tak on je to tak show jo, a business. Tak my jsme show no, business, ano. No. No to je krásný teda, no a jak to máte takový vyštaficírovaný, hezký, že jo? A vy budete mít nějaký zase obří koncert, že jo? No, jako budeme mít koncert, ale bohužel už je přesunutý, protože měl být v září, no. Tam jde o to dožít se toho, no. No, aby jsme to pořád neposouvali, že jo, protože... No, jste hodně mrkve nebo něco, no. No. Musíme se samozřejmě snažit. Mně se strašně líbilo, já jsem samozřejmě teďko poslouchal, to bylo hrozně hezký s tou pokutou. Já jsem si vzpomněl na úžasnou historku s Karlem Hálou, protože my jsme takhle jednou jeli a on pořád pil permanentně vodku teda, jako jo. A i když jel, i když řídil pořád, měl také ušeltrpáky a jednou nás zastavili policajti. A on zastavil, otevřel dveře, vzal si tu lahev té vodky, takhle se napil, dal ji na kapotu a říká, a dál nejedu. No. Tak je dobrý, že? No, tak je dobrý. Dobrý. Jak to vyřešit tohle? No, takže to je fajn. Prosím vás, Michale, promiňte, jako je to taková malinko impertinence, jo. Ale tak jako o vás vlastně není potřeba nic říkat, o vás se všechno napsalo a všichni o vás všechno vědí a buď jsou z toho šťastní nebo zoufalí, to jako nám je, vás, no, to je podobný. Ale... Vás ještě víc? Jo. Možná. Ne. Já bych řekl, že o vás víc. Ale jo. No, ale tak vy jste jako, vy jste symbol i starých časů. To vy taky. Ale já taky jo. Já jsem za to rád. Ale jako. Ne, to já vám to neříkám, hanlivě, vy jste takový silnej symbol. Já jako. Neslavím jenom tu 60, že jo? Já slavím ještě 45 let show businessu a 40 let jako zpěvák. Ne, ale tak já si pamatuju jako dítě vaše písničky, že jo? Vy jako dítě? No, já byl ještě malej a už to všichni zpívali, no. Kolik vám je, Honzo? No, to je jedno. Aha, nevadí. No já jenom, jestli jste starší nebo mladší než já, když teda jako... Ne, starší jsem než vy, ale vypadám mladší. Ale tím se to jako vyrovnává. Ale jakou impertinenci mám jednu, nikdo se vás na to asi neptá, nebo to... Tak já si vás právě pamatuju, když jste jako velmi mladý, měl to piano, to byla tenkrát progresivní věc, že jste to měl na řemenu. Ale vždycky jsem si všimnul, a já se vám přiznám, proč se ptám, že máte poměrně krátký prsty. No. A já mám trauma z toho, jak mám krátký prsty a vysvětloval jsem si vždycky, že proto nejsem dobrý v těch klávesách. Třeba když jsem se učil na piano, tak já byl opravdu velmi slabý. Ta učitelka řekla po třech nedělích, že to nemá cenu. No a jako, tím, jak je no, to možné? Můžu si to přeměřit jenom tak, jako... No jasně, no, počkejte, takhle, tuhle, tak se nebojte. No tak vy nemáte takhle. Teda opravdu ne, to, ne, tak vy jste opravdu... No to máme skoro stejný. Ne, já mám delší. Mám něco. To je ale... poprvé, kdy mám delší. Vy jste už ukřečkat kousek. Jo, jo, jo. Ale ono nejde o to, jak máte dlouhý nebo ne. Krátký, prostě jde o to, jak je máte šikovný, Honzo, víte? Já vím, já no, jsem... vy jste vždycky hráli. No, divoké, tak no. Jako, no, rychle hlavně, že jo. A já právě, když jsem začínal, že jo, se no. Učit na piano, tak mě to bylo sděleno, že mám krátký prsty. No to vám nemusíte říkat, protože... jste se podíval a viděl jste to, ne? No ne, no, protože můj učitel, že jo, přines lista France a ten má, že jo, ten měl obrovský dlouhý no, ruce, rozpětí. Takže ten měl to rozpětí, takže já jsem toho lista hrát nemohl, že jo. Takže potom jsem si dal na ten jazz. To už jsem trošku hrát mohl, ale i to bylo málo, protože jo. Maximálně vezmu oktávu, že jo, což je 8. To je ta jedna oktáva, že jo, to je no. Ta vlastně ta jedna. No a dál jsem nemohl, že jo. No a tak se potom jsem se vrhnul na popík, kde už to nevadilo.
No ne, ale vy jste vždycky tak jako naopak čiperně i hejbal tou rukou, že člověk měl pocit, že jste takový virtuos, než já jsem se na to zaměřil, protože já vám chci nalejit. Kam co tam máte? Ha? Tady zdravou limonádu, krauzinádu, to je proto, abyste se dožil toho koncertu. Ale ne, tak mě to zaujalo, nejdřív mě to povzbudilo, že bych mohl taky ještě začít, ale pak jsem pochopil, že vy je máte asi podstatně rychlejší, ty prsty. Na druhou stranu, vy jste takový bytostní, nebo to tak typu, bytostný optimista, ne? No, celoživotní. Že jo? Mm. Vy jste měl takový, u vás by dneska, kdybyste dneska třeba byl z tak rozdělený rodiny, jako jste byl vy, že tatínek s maminkou se rozvedli a vy jste byl s maminkou, to by byly romány o tom celý psychologický a hned by se vědělo dopředu, jak vás to poškodilo, co vám to způsobilo. Ono to tam nešlo moc, protože moje máti je z komediantské rodiny, z rodiny Kluckých, že, což byly bohémové a můj táta byl zase naopak z takový buržoázní rodiny. Oni měli fabriku na harmoniky, kde vyráběli ty Keberlovky slavný, rodina Keberle a tam samozřejmě oni po třech týdnech se vzali, což teda nechápu do dneška. Po třech týdnech známosti. Ano, ano. No tak to je docela dobrá doba, to se berete ještě s ideálu. No a potom teda se narodila moje sestra, děkuji, ono tady je horko, díky. Jste připravený krásně. Já mám větrák na sebe, víte, ale... A tu šňůru máte pak na co tamhle? Tu šňůru, kdyby vám bylo ještě větší horko, jak se můžete oběsit. Já se myslel, že to máte pro sebe, když by vám to nevyšlo dneska. Ne, ne. Ale to je dobrý. Tak se narodila moje sestra, který je teda o 3 roky starší a pak jsem se po 3 letech narodil já, no a pak už to asi nešlo už dál, no. No, ale jste řadu takových věcí, které by dneska psychologové definovali jako traumata v tom životě, který vás navždy ovlivní. Poznamená, že by bylo logický, že jste zasmušilý, mlčenlivý. No a podívejte na Michala Davida. Ne, jsou pády a jsou samozřejmě zase vrcholy. To je ta sinusoida nádherná, která je v tom životě. Ježišmarja, kdyby to byla nuda, kdyby to bylo furt takhle jenom. Víte, on zase takovou sinusoidu, jako máte vy, každý nemá. Víte? No to je pravda, no. Jako já ji mám takovou extrémní, no. Ale já se s tím nějak vypořádávám. No tak bude, byste se nevypořádával, když jste úspěšný člověče, tak jako s úspěchem se člověk tak nějak vypořádá. Ale no. Jo, zase... To musí člověk tam jako děkovat a být pokornej, ano. Že člověk úspěšný. Ono to není tak jednoduchý. Ne to jo, ale jakmile řeknete pokornej, tak ono to pak vypadá, že kdo je nejpokornější a nejúspěšnější, to taky nefunguje teda, jako tohle to český pořekadlo. No já vím, tak jako taková, jako bych řekl, zdravá pokora tam někdo. No tak taková úcta a respekt. Zase člověk musí mít to zdravý sebevědomí k tomu, že jo. No a čím ten koncert byste měl začínat? Já chci žít non-stop, ne? Svůj. No? Ne, já ho začínám, právě začínáme. A to je taky dobrý. Prosím vás, teď jste napsal... Víte, z čeho je ta písnička Právě začínáme? Co si vím? Z čeho je ta písnička To právě začínáme? No to nevím. Viděl jste Disco příběh? Ne. Aha, jste jedinej v republice asi teda. Takhle. No. Já jsem vás mockrát slyšel, když si vás pouštěli druzí. Ale nikdy jsem... Proč? To já mám tamhle sousedy, tady samozřejmě tamhle jsou Nechybovi, jo? No. Nechybovi se jmenují. No. No, já znám dokonce obec Nechyba. No, tak... A jsou dvě Nechyby vesnice vedle sebe, chybně. No, tohle jsou Nechybovi z Křeslic teda. A jako to jsem chtěl říct, že ty znají všechny moje písničky, že? No, tak podívejte, znát všechny vaše písničky je taky zátěž, toho je hodně. Druhá věc je, já byl rocker, já byl... Jako jiný patro, to bylo v komunitě, byl King Crimson a tohle. Já jsem se prodíral rokem a vzdorem a protestem a tak dále. Takže pro mě tohle bylo jako takový... Ale to já zpočátku taky jako... Já vím, ale já jsem nikdy s tím problém neměl. Ale počkejte, jedna věc je ta vaše muzika, teda myslím jako koncerty a písničky. A kolik jste slyšel tak písniček asi? Registrovaných mám na ochranném svazu autorským 600 písní. 600 písní? Mm. To vypadá, že vlastně všechny písničky jsou vaše. No, ty, který jsem napsal, no. No, a pak máme muzikály, že jo. Těch je kolik? Ty tam spadají tak jenom, muzikálu je 10. Muzikálu je 10. No, teď dělám nový muzikál, děláme s Oldou Lichtenbergem, doufám, že přijdou lidi, že nevíme, jak to bude, ale ano. V lednu máme mít premiéru z písniček Valdy Matušky. Aha, jo. No, to jsem četl. Láska nebeská se to bude jmenovat a bude to moc hezký muzikál, který nebude o Valdovi, ale bude z jeho písní. No tak uvidíme, jak to bude v lednu. No. Na mě se líbí, vy jste byl vždycky takový jako v tom projevu a všechno je bezproblémový. Nebo nikdy jste se nehroutil a neříkal, tohle nejde a já nemůžu, už a nervy a nebo... A to ne, jako... jste takovej i doma? Jsem, no. I s paní vaší?
Jo? Jo? Jako s paní, nebo? No jako s jako vaší paní. Paní. Jo, s mojí paní, já jsem se s paní. Ne, s paní dobrý. Máte dobrý. Paní ne? Mám dobrý. No. Nebo tom nepověděl, vy jste takovej typ, co si říkám, že ten spí výborně, ale... Mně se spí dobře, protože já to teď můžu tady říct, já mám spánkovou apnoju, což je taková ta nemoc nová, že jo, takže spím s tím přístrojem, no, takže já si to dám na hubu. Jo, vy když to nemáte, tak no. Se dusíte jako? No, ne, no, nedusím, ale zastavuje se mi dech, že jo. Jo, vy přestanete dejchat, když spíte? No, jako, že na to když nemám ten přístroj, že jo, takže vy třeba máte třeba 15 zástav dechu normálně, jako jo. Já nemám. Ne, máte, to je normální. Za noc, myslím. Já jich měl 150. Celou noc, já jich měl 150 za noc, ne. Ne, to jak má... vy víte, kolik já mám zástav jako za noc? To je bohužel daný, jako to opravdu každý člověk má zhruba. No, tady dneska bude pan zástav. Doktor třetího zase na tohle no, zeptat. Tak se ho na to zeptejte, a no. A jste na to přišel, že se 15 v noci zastavím? No to tak jako... je, prostě ono to tak funguje. Ale já těch zástav měl 150 třeba. Počkejte, no. Jakože spím, dejchám no. A najednou... No, ne, no, myslíte, že dejcháte a nedejcháte chvíli, no. Já v noci nemyslím, já spím. No to se vám tak jako myslí jenom tak, že no. Spíte, ale třeba nespíte. Dobře, a vy jste měl 150 zástav, jak jste na to přišel? No, že už jsem byl tak strašně unavený, že jsem prostě, i když jsem spal třeba 10 hodin, no. Tak jsem vstál ráno třeba v 9 hodin a v 11 jsem byl tak strašně unavený, že jsem prostě zase mě padala hlava. Jako. No to mám někdy tohleto. Jo, no tak možná byste měli dělat to vyšetření taky. Ale já to nemám možná z těch zástav. Máte hodně těch zástav. Já to mám z toho, že jsem hodně dlouho vzhůru třeba. No to já taky. Jo. No. A vy jste jako ve dvě, ve tři ráno, co no. Vy? No. Tak nějak. No, taky. No. A pak stáváte v kolik? No, ale já spím nepřetržitě, já furt dejchám a spím, jako. No, tak stanu v 8, 9 nebo tak a furt dejchám. Jakmile, jako já nepamatuju den, kdybych nedejchal. Ale vy jste to taky nevěděl, vám to zjistili? No já jsem to taky myslel, že jako vy, že dejchám. No a šel jste na vyšetření a oni řekli, pane David, vy no, nedejcháte? No, pane David, máte to nejtěžší stádium, no, máte tu trojku, že jo, jednička, dvojka, trojka. A vy jste tam spal někde na to? Ano, ano, dvakrát, jo, takhle, no, vy jste tam spal. V Tomajerovi nemocnici. To byli hodní, že vás jako nahodili. Tam je spánková místnost, tam jsem byl dvakrát, poprvý mě si mě změřili. No a podruhé jsem tam spal s tím přístrojem, no a tam paní doktorka mi řekla, no máte tu nejtěžší formu, tý spánkový apnoe, takže pane Davide, 150 zástav jste měl, jako, což je takový... No, tak vy jste byli jenom chvilku, jste spali, jinak jste byl furt tuhej. No, přesně. To je zázrak. Vy vlastně jste byl mrtvej a dvakrát jste se nadech za no, ne, no. Já jsem každý ráno stával z mrtvejch. Jo, no opravdu. No tak to bude o to větší oslava, jestli se dožijete. No ježiš, to teď bych vám řekl, nechoďte spát před tím koncertem. No radši, jo. Protože každá noc může být nebezpečná, když jste takovej lefink trošku jako. Ne, ale ono to je dobrý a nesmí vypadnout prout, jo. Tak to je pak je to jako s tím přístrojem, to je pak blbý, jako když vypadne prout. Jo, vám když vypadne prout, tak vám nefunguje ta mašinka. Tak nefunguje, nedává mi ten vzduch, že jo. A to je... Ale proč to tady říkáte? No, proč bych neřekl, já se za to nestydím. No a někdo půjde a vyhodí vám pojistky u baráku. Jo. No, to neříkejte. No, vidíte, no. No, nesmíte. No, ale já myslím, že... Tak je to odložený na kdy? Příští rok, červen 18-19. 18-19 června. No trošku je to škoda, no že... No je to vorok, jakoby. Já to měl mít 11-12 června, tak je to vorok, no. No, tak trošku je to škoda, no ale tak když se toho ve zdraví dožijeme, budeme rádi. Já vám přeju pevný zdraví a dobrý spánek, ale vy nám pak na závěr ještě zaspíváte, jak jste slíbil. Určitě ano? Rád. Budeme se těšit. Michal děkuji. David! Jo, rád děkuji. Ono... By vám zbylo ještě. No, vy co na naspíte, to vypotíte, no.